Přátelé, my vás zdravíme u nového videa. Dneska je tady se mnou Tomáš Hejde z Messiah Guitars. Ahoj. A my jsme si pro vás připravili téma lampový elektronkový zesilovače, aparáty, a dali jsme dohromady nějakých pár pravidel, typů a rad, který vás můžou jakoby provázet a zároveň vám pomoct při všech nástrahách, který vlastnění takovýto aparátu skýtají. Takže teď už vás nic nepřekvapí. Tak pokud vás zajímá prostě jak se starat o lampový zesilovače, tak vás veme k tomuhle videu. No, Tomáše možná znáte už z nějakých předešlých videí, my jsme tady už točili. Jsme tady několikrát byli spolu. Tvoji značku jsme představili, takže pokud vás zajímá, Tomáš, ty děláš pedály teďka nejvíc. Teďka nejvíc, pak ještě kytary a vlastně i aparáty. Právě ty aparáty, takže proto jsem si řekl, že jsi ideální. Děkuji. Adept a Tomáš tady byl na Vánoce, jinak ty žiješ v Americe, takže není to úplně, je to svátek tě tady mít. Takže těsně po svátcích natáčíme tohle video. Takže pokud vás zajímá, co Tomáš dělá, tak mrkněte na starší video, tady vám dám někde odkaz a můžete mrknout na nějaký, jsme testovali tvoje pedály, že jo? Ano, tak, přesně tak. Ale ještě než se do toho pustíme, pojďme jenom lidem říct ve stručnosti nějaký body, co v tom videu vlastně bude všechno. Dobře. Ono se to zdá jako úplně primitivní věc, ale musíme se trošku zabývat tím, jak ten zesilovač správně zapnout, nažhavit, jak ho vypnout, provozovat, zapojit, propojit, jaké na to použít kabely, a potom se ještě budeme zabývat trošku nějakými problémy, když se vám s tím zesilovačem něco stane. Přesně, co dál? Tak. Opravit, neopravit? Doporučuji odborníka ve všech případech, ale někdy si některé věci můžeme doma opravit sami. Jo. No tak jo, tak jdeme na to, jo. No tak první bod, čím začneme? No začneme tím, že lampový zesilovač je nekompromisní. Všichni by z toho měli mít, protože zní nejlíp. Jasně, je to klasika. A to je klasika, prostě každý potřebuje lampáč. Jsou těžký, velký, jsou s tím problémy, ale stojí to za to. Takže jak vlastně zesilovač funguje? No tak, s tím se zabývat moc nebudeme. Zapnout a hrát. No ale jak na to? U těch lampových zesilovačů je nejdůležitější věc, podle mě, při základní operaci, aby vždycky měl zátěž. To znamená, vždycky připojit reproduktor, než budete ten zesilovač vůbec zapínat. Takže pravidlo jedna opravdu, pokud teda máte hlavu a bednu, že? Ano, u některých komp je to taky tak, že třeba u Fenderů dost často máte vypojovací kabílek. A tam je ta komplikace třeba i tím, že záleží na tom, do které zdířky se ten reproduktor zapojí. Jasně. Může no, to protože jeden je vypínací, to je na ten extra kabinet a vám to hrát moc nebude, ono to tam bude jako přeslýchat, ale pozor na to, to je špatně. Takže vždycky to zapojí do té správné znířky. Ale zásadní je teda mít zapojenou bednu k zesilovači. Než to zapneme. Než to zapnete, protože to je taková prostě dobrá praktika, že pak neuděláte nikdy chybu, když si zvyknete na propojování té reprobedny před zapnutím. Teď čím tu bednu propojit? Jasně. Že jo, takže kvalitním kabelem na reproduktory, pozor, ne nástrojovým kabelem. A speaker kabel. Ano, protože nástrojové kabely by mohly nějakou dobu fungovat, ale můžou časem poškodit docela za krátkou dobu u těch výkonnějších zesilovačů, můžou vlastně poškodit ten zesilovač. A ono tím kabelem teče strašný energie, že jo? Je tam to těch voltů a i toho proudu víc, takže je to prostě jiná třída a ty nástrojové kabely jsou třeba hubenější. No, prostě na to nejsou nastavený. Takže nejsou na to nastavený. Takže zase konverzně můžete použít kabel, kvalitní kabel na repro by se dal teoreticky použít třeba na kytaru, ale někdy vám to třeba chytí svobodnou Evropu nebo nějaký rádio. Prostě... Takže prostě nemíchat je to nejlepší. Nic s tím nepoškodíte, ale to lepší prostě nástroje, kabely na nástroje a repro na repro. Tak. Kvalitní speaker cable. Potom teda taky doporučuji kratší kabely, pokud možno, takže jo, pokud máte třeba hlavu, jako máme tady za sebou, tak třeba stačí kabel metr nebo půl metru, jo, co se vám vede, co se vám tam vejde. No. Jo. Je to zbytečný je to prodlužovat, protože pak tam máte různý. Může to nějakou tu kapacitu to tam navrší. Jasně, nějaký, nějaká prostě, ztráta tam nějaká jako ztráta může tam je. No, tam samozřejmě to jsou jako řešení, že třeba když má někdo, nevím, někde daleko, potřebuje to nějak jako řešit, tak jsou i nějaký posilovače. Ano, že jsou na to různý posilovače, to už je myslím, mimo toto video. Tak. Pokud takhle hrajete, tak na to máte technika, ten vám to zařídí.
Potom dost často se setkáváme s otázkou, jak dlouho žhavit. Takže u kvalitnějších, vlastně u většiny, ale hlavně u kvalitnějších aparátů máme přepínače 2. Je tam prostě zapnout, když se vám rozsvítí nějaký světýlko. Power tam píšou. Ano, power většinu. Tam píšou, pak tam máte standby. Že jo? Jo, jo, jo. Standby, to znamená, že to pak bude i hrát. Takže kdy zapnout co? Takže rozhodně doporučuji žhavit nějakou dobu. Což znamená, nejdřív zapnout power. Ano, a tam se to jako, ty názory jsem to liší. Někteří lidi říkají třeba 20 sekund, minutu, 20 minut. Já jsem slyšel přesně 15-20 minut. Jako, tak. No, nejsi daleko od pravdy, ale je to trochu jinak, co se týče prostě bezpečného hraní, abyste si nezničili zbytečně předběžně lampy. Takže já bych doporučil tak 1 minutu. Někdy to je méně u těch menších aparátů, u těch větších již do té minuty. Když to nehřavíte na minutu, tak je to prostě super vždycky. Nic takže tím zapnu, zapnu power a nechám počkat minutu. Tak minutku. Okay. To je takový základ. A pak můžu zapnout standby. Ano, pak zapneš standby, což znamená, že vlastně připojujete to vysoké anodové napětí do všech lamp. To je taková rána, jak se, co se týče voltu i toho proudu. Takže ten zesilovač je tak na to připravený, protože jsou ty lampy pěkně rozžhavený. Takže to znamená, že kdybych ten standby zapnul třeba hned, tak ten zesilovač dostane nějakou pecku nebo nějakou... Dostane nějakou pecku, ale tam se vlastně jedná o to, že ty lampy musí být horký, aby správně fungovaly. Takže to žhavení ještě není úplně připravený, je to ještě poměrně studený. Se to vlastně vaří, že jo? No jasně, no. Teploty jsou vysoký, na to se nedá sáhnout. Ale pro tu lampu je to, není to optimální operační teplota a tím pádem se ty lampy potom tím anodovým napětím docela opotřebují rychlejc. Jasně. Tak nebudem to rozmazávat. Takže na žavě prostě počkat minutku, zapnout stejně, až jste připravení hrát. Jasně. A tam bylo potom, možná k tomu, když jsme u toho vypínání, zapínání, nějaký model koncert nebo zkouška, to je jedno. Chvilku hraju něco a pak třeba nějaká pauza, jo? Třeba zvukovka, koncert. Dost často lidi dělá to, že prostě teda, když jako, nevím, skončí zvukovka, tak standbyem to jakoby no, umlčí. No a to právě dělají špatně. To jsem. A dělá to hodně lidí, že? Ano. Které známe. Ale není to špatně, že byste s tím něco zničili, ale zase co se týče životnosti lamp, tak je lepší prostě to nechat puštěný. Takže ten standby nechat puštěný. Nechat puštěný standby. Třeba si máčněte si ladičku, pokud máte. Nějaký mute. Stáhnout na kytaře volume, anebo na aparátu. I na tom aparátu stáhnout. Volume. Ono potom se ty lampy netrápí. Jsou prostě provozním stavu, jsou připravený hrát, ale nehrajou, takže se vlastně neopotřebovávají. Oni vlastně se opotřebovávají hlavně tím, když do nich jde ten ty signál. Ty nárazy, že? No, a potom ten signál. Jasně. Jako jakýkoliv nárazy a prostě změny. Takže okay. Když se hraje, to se nedá nějak ovlivnit, to se hraje. Jasně. A když se nehraje, tak proč zbytečně do toho rvát napětí a pak to zase vypínat. Takže to tím standbyem ona dostane fakt jakoby... Dostá takovou šlupku, no. Jasně. Takže lepší to prostě nedělat. A nechat to zapnutý pořád. Jo. Takže standby, jakmile ho jednou zapnete, tak ho nechte, klidně celý den, když je to prostě... Klidně celý den, to se a, nějak... A jenom utlumit ten, aby vám z toho zesíku nešel nějaký brum, něco, tak voluma, nebo nějaký prostě no, nebo mute. Ten master, nebo jestli ho nemáte, tak prostě jenom hlasitost volume, že jo, na tom zesilovači, když se na to nehraje delší dobu a víte, že se tomu vrátíte. No a proč je to důležitý ještě z toho hlediska zvukového je to, že vlastně ten zesilovač optimálně nehraje těch prvních 20 minut. Jo, to je zajímavá. To vlastně, jak jsem teďka dělal s Katkou? Kytarovou zbrojnici s Katkou z Guy Messiah, tak ona říkala, no, mě třeba kolikrát v půlce koncertu začne ten zkreslený zvuk hrát jako jinak, než ten čistý. Takže jako, že se jí to ten zvuk od toho třeba z začátku jako na zvukovce, jako liší nějak. Takže se jí jako liší. Jako, že se to, jako to je právě ono. Ten zesilovač se zahřeje po těch 20 minutách zhruba a pak hraje vlastně stejnoměrně stejně. Jasně. Jo, takže že ten jeho to jak jako zní... Nebo je až jak po nějaký době. Jasně. Takže to je ten zvuk, co máte. Jestli se vám ten zvuk líbí na tom začátku víc, tak je potom třeba ho nastavit
u technika. Tomu se říká biasování, ano, lampa. Tak, ale... Aby to hrálo optimálně právě v tom nažaveném režimu. Je to důležitý hlavně teda při nahrávání. Že? Při nahrávání je to velký problém. Když byste se pustili ze slovače, začali nahrávat hned, pak se vám to změní po čase. No, jasně, při tom živém hraní se to nikdy nedá třeba ovlivnit, když máte několik kapel, máte 5 minut na zvukovku, 5 minut pauzu, pak se hraje. Tam jasně. Prostě... Tam se nic nedá, že jo? Jo, jo. A tak je to o tom, že člověk ten zesilovač zná a ví, jak má hrát správně. To a, je pravda. Ale je dobrý jakoby vědět, že vlastně těch prvních 15-20 minut ten zesík ještě nehraje tak, jak má a trošku se jako zajíždí jako ty lampy. Přesně, jo. Tak. Hele, a co takový to 16 ohmů, 4 ohmy, 8 ohmů, no různý jo, bedny, je... různý tady přepínače, něco jde, něco nejde. Něco, no přesně, tak to je velice důležité téma, jo. Nemusíte ani vědět, co to přesně znamená 4, 8, 16, ale musíte vědět, co máte. A nejdůležitější u těch lampových zesilovačů je to, aby právě to ohmové číslo, čili ta impedance, seděla na ten správný výstup. Takže u mnoha zesilovačů máte na výběr. Bude tam třeba přepínáč, nebo tam budou různý zdířky a přesně vám to řekne, jak se to chová. A máme jednu výhodu, že většina beden jsou zapojené paralelně. Teda pokud je tam víc repráků. Ano, pokud je tam víc repráků. Některý teda mají ještě nějaký přepínače na sérii, ale to bych moc nekomplikoval, to většina jich to nemá, takže budeme se hlavně zabývat s těmi paralelními bednami, protože to znamená i to, když jich použijete víc. Takže pokud máte třeba hlavu s jednou bednou, si říkám, dobře, mám 100-wattovou hlavu, jednu bednu a hraju velký koncert, tak si tam přidám ještě jednu bednu. Jak na to? Jasně, jasně, jasně. Takže je velice důležitý, aby ty dvě bedny měly úplně stejnou impedanci. Mm-hmm. Takže pokud mám třeba 8-ohmovou bednu, tak tomu nemůžu připojit 16-ohmovou nebo 4-ohmovou. To prostě nefunguje. Jo, hodně lidí si myslí, dobře, tak já si mám 8 a 4 a průměry 6 ohmů, nastavím se to na 4, nic s tím neskazím. Skazíš, protože ono vlastně podle ohmového zákona nám tam vyjde nějakých 2, něco ohmů a to je strašně velká zátěž na to trafo, to se přehřeje a může tam být jiný problémy, třeba můžete spálit lampy, hodně věcí se tam děje. Takže to pozor na to, ta kombinace tak nefunguje, ale zase ta matematika je jednodušší, když ty bedny jsou 2 stejný, paralelu, což jsou většinou, tak dáš 8 a 8 a vyjde z toho 4. Takže třeba do toho zesilovače dáš 2 bedny, když mají 2 zdířky, obě jsou 8-ový například, přepneš si tam, přepínáš na 4 ohmy na bedně a máš to správně zapojený. Mm-hmm, mm-hmm. To samé, když máš 2 16, vyjde z toho 8. Jasně. A když máš 2 4, tak z toho vyjde 2 a to většina zesilovačů nemá. Jasně, to je pravda, no. Takže pozor na to, to je velice důležitý, aby ty omáže byly stejné, abyste to správně zapnuli na ten správný výstup. Tak ještě bych se vrátil k těm bednám. Když máš prostě jednu bednu a dobře, když je to bedna, kde je jeden reprák, tak je to jasný. Tam je napsáný prostě 8 ohmů. Je to 8 ohmů. A ještě teda, než se dostanu k bedně s 2 reprákama, tak mě zajímá, je to tak, že když mám 8 ohmů, tak... nejlepší je asi zapojit ten zesilovač nebo nastavit zesilovač na 8 ohmů. Přesně 8, tak. 8. 8, tam by 8. to mělo hrát nejlíp. Určitě. Ale vím, že se to dá, jakože třeba, nevím, že máš jinou ohmáž bedny. Jak to tam je, to pravidlo? No je to tam, že ta bedna může tu ohmáž mít vyšší. Jasně. A pak vám ten zesilovač bude hrát méně na hlas. Takže... Zesilovač mám nastavený na 8 ohmů. A reprák má 16. Má 16. To funguje? To funguje, i když to zase nedoporučuju. Nejlepší je to fakt, na to, aby vám to hrálo dobře, jasně. Tak to musí prostě jasně, být stejné. Ale může se stát, že dejme tomu, jsi v situaci, kdy, nevím, něco se stane. Prostě máš tak jenom... V krajní nouzi, tak. Ano, můžete připojit ale, větší omáž. Ale ne obráceně. Ne obráceně, takže nikdy obráceně. Nikdy ne, jakože máte 8-ohmový zesilovač a 4-ohmovou bednu. Mm-hmm. To je blbý. Nebo ten případ je, že třeba lidi mají 4-ohmový bedny, dají jít paralelně k sobě a z toho vyjdou 2 ohmy. Ještě takhle. A tam právě většina zesilovačů vlastně ani žádný nezná. Kromě možná Vivroverbu, což bylo kombo Fendera někdy v 65. a tam měli... Myslím, 3 repráky dokonce. Bylo to na 2 ohmy. Ale to je jako... rozhodně tohle jako je důležitý věc. Bod. Dobře, a ještě teda, když mám bednu, kde jsou 2 repráky,
tak počítám, že by měly být vždycky stejný, jako ohmově. Přesně tak. Jasně. Mm-hmm. Ale tam je to, tam se to nějak sčítá nebo něco, že jo? Přesně tak, takže když máš bednu s dvouma reprákama, tak jsou ty možnosti zapojení dvě, že je váč buď to v sérii, nebo paralelně. Jasně. Takže když jsou paralelně, máš tam řekněme dva osmiový repráky, tak z toho vzniknou čtyři ohmy. Když je to paralelně. Když to paralelně, když to dáš do série, tak z toho bude 16. Jasně, takže jako sčítá. Jasně. Ano, což je jednodušší třeba u čtyř repráků, tam je to v podstatě jedno, protože tam to bude takzvané sériovo paralelní zapojení, kde jsou vždycky dva páry v sérii a pak dohromady paralelně, nebo vlastně naopak, to je úplně stejný. A tam je to jednoduchý tím, že tam dáš čtyři stejné repráky, když budou mít třeba 8 ohmů každý, tak potom z toho zase vyjde 8 ohmů. Jo. Vlastně to ty dvě osmičky jsou na 4 a pak série jsou na 8, se zase čte. Takže 4 repráky stejný omáže, bedna bude mít, když máte správně zapojený, stejnou omáž. Takže každopádně vždycky se opravdu ujistit, jak ta vaše bedna, jak na tom je, jaký je ten výsledný jako ta omáž a k tomu prostě nastavit ten zesilovač stejně. Určitě. A ještě mi k tomu napadá takový jako charakter zvuku, že 8 ohmů a 16 ohmů, jestli to třeba zní stejně. Nehraje to žádnou roli. Jo? Absolutně ne. Proto máme právě ten výstupní transformátor nastavený právě na tu zátěž, na tu správnou zátěž. Takže to vynutí tam je, podle mě to nemá vůbec žádný vliv. Asi to bude hodně subtilní, správně, já vím, že to některý lidi řeší. Některý lidi to řeší, já myslím, já to neslyším. Jo. To jsme probrali s Romanem Krausem zase v jiném videu, kdy jsme se hodně bavili o reprácích, tak myslím, že tohle téma jsme tam zmiňovali. Roman o tom ví hodně, takže třeba na to má lepší informovanější názor. Ale ne, zůstaneme tady u těch základních zůstaneme na zemi. Takže dobře, takže omáže jsme víceméně určitě dali, tak popojedem. Popojedem. Takže v neposlední řadě musíte ten zesilovač někdy vypnout. A na to se taky liší názory. Jasně. A já vám řeknu, co to dělá správně. Je to tak, jako kdyby vám utli prout. Takže standby i power najednou vypnout, všechno v pohodě. Jo, je to jedno. Stáhni si hlasitost pro jistotu a pak vypni oba vypínače najednou a jdeme domů. Jasně, není to tak, že postupně a tak. Je to zbytečný. OK. Ani třeba není problém, když třeba vypneš první power a pak standby necháš jakoby To je zapnutý. Taky jedno, protože když vypneš power, tak vypínáš všechno. Jo. Okay. Tak můžeš vlastně, pokud si člověk není jistý, tak může vypnout power a pak standby. Jasně. Aby to měl připravený na příště. Ale právě tím power se vypne všecko, tak jo, je to jedno. Takže tady to je v klidu. Samozřejmě, pokud tam nemáte standby, tak je to jednodušší. A tam bych ještě se zmínil o jedné maličkosti, pokud máte nějaký zesilovač, který asi není úplně nejlepší nebo nejvyšší třídy a nebude mít standby, tak vlastně tam to dostává, tam ty lampy dostávají takovou tu ránu, jak jsme o tom mluvili, že ještě nejsou nažhavený a už mají anodový napětí. Takže tam doporučuji ten zesilovač taky pustit a nechat ho puštěný delší dobu, pokud víte, že se k tomu hraní budete skrz ten den vracet. Jasně. Třeba si jenom stáhnout hlasitost, ale nechat to puštěný, abyste ty lampy zbytečně neničili. Vypínat, zapínat zesilovače není nic moc. Není to ideální, no. Hele, a jak je to, když, dejme tomu, přijedeš hrát, nebo takhle, je na pódiu třeba letní festival, fakt je 40 stupňů, prostě fakt je vedro, jako, tak jestli jako tomu zesilovači dělají něco, vlastně jak ten zesilovač reaguje na okolní teploty, buď jako hodně zima, nebo hodně teplo? To je zajímavá otázka a co se týče tepla, tak to není velký problém, protože lampy mají rádi teplo. Takže v horku je to úplně jedno, tam vám to spíš pomůže ten zesilovač nažavit třeba o minutku nebo dvě dřív, jo. Takže v tom teple to není problém. Tam třeba i na dotek budete mít, když máte černou koženku, tak se to bude zdát horký, ale v nejhorší vám třeba po 20 letech dřív opraská ta koženka, než se stane něco s tím zesilovačem. Jo, takže to teplo nevadí. Nějaké ustínění a tak proti sluníčku. Ne, vůbec nesmysl, jako jo, neřešil bych to. V té zimě je to horší a vůbec velký výkyvy teploty nejsou nejideálnější. A to je jenom kvůli tomu, že vlastně tam vzniká jakási kondenzace. Takže třeba vezmete aparát z tepla do zimy, nebo ze zimy do tepla. Vorosí se. Hlavně vlastně. Teda z té zimy do tepla je to ještě horší, že jo? Takže tam se to vorosí víc.
Takže důležitý vlastně vyčkat nějakou dobu, podívat se třeba skrz to šasí dovnitř, jestli to není orosený, popřípadě zahybat lampama trošku, sundat si dekl, zkontrolovat, jestli tam ta vlhkost není, protože vlhkost je hodně špatná. Takže, to je elektrika. Takže. Jasně, prostě vysušit, aby tam byly nějaký zkraty, aby to prostě dobře fungovalo. Takže dobrý si ten zesuvač zkontrolovat, aby nebyl nějak vlhký. Jasně, to jo. Takže v té zimě to žhavení třeba bude trvat delší dobu. Jo. Ale ta minuta pořád jako dobrá. Dobrý. Možná bych ještě se podíval na to jako nějaký mechanický jako zacházení s tím zesilovačem, jo? Že nevím, napadá mě, tak samozřejmě je asi všeobecně jako dobrý, aby nedostával otřesy, že jo? No jako všeobecně, jako ze všim, dobrý s tím přístrojem nemlátit zbytečně, přesně. Ale stane se, že jo? Stane se při převozu třeba, že to někdy upadne. No, nebo ti to technici přesně nebo nějaký nosiči nesou a teďka... Jim to jedno, prostě se fláknou, že jo? A dostane třeba šupu a ty nevíš, tak si říkám jako... Co člověk může třeba udělat, když si jako není jistý, jo? Dejme tomu přesně, jako, že nevím, urvalo se mu ucho a spadlo mu to na zem. Jasně, jako, no. Před koncertem. Tak samozřejmě nejlepší je si akorát vizuálně zkontrolovat, jestli tam něco vidíte, nějaký vážný problém, třeba rozbitou lampu nebo něco pohnutého. Většinou teda ty lampy podle mě vydrží, když třeba zesilovač spadne z metru na zem, tak to není takový velký problém, když je kvalitní. A tak bych sundal zadní deklo, prostě si pohoupal se s těma lampama, jo, jestli nevyskočila, nebo jestli vám nezůstane kus skla v ruce, třeba se taky stane, jo. A tak když ne, takže aby byly dobře zapojený, prostě zakvedlat s nima trošku. Jasně. A to tam bylo i nějaký takový, že se třeba na ně nesmí šahat, nebo něco? Totálně nesmysl, může se na ně šahat. Není to halogenka, jo, která se rozpálí natolik, že ty tam... Ten olej z prstů by vám propál sklo. Oni ty lampy jsou sice na dotek hodně horký v provozu, ale ne dost na to, aby propálili sklo. Takže samozřejmě bych zbytečně to nějak... A tam je nějaká špína. Ne, já bych to nějak neomazával nějakou zbytečnou špínou, ale jako olej z prstů vám tu lampu nezničí. Jasně, takže úplně v klidu můžeme ošahat, zasadit. Prostě. Když vám to vadí, že jsou tam otisky, tak si to můžete otřít hadříkem, ale na funkci to podle mě vůbec nedělá nějaký rozdíl. No ale tak jako základní pár bodů od zapnutí zesilovače po vypnutí a nějakou základní manipulaci bychom měli. Nějaký to hraní mezi tím taky nějaký, možná. Takže to máme a teď se dostáváme k takovým těm víc jako technickým a potenciálním jako problémům. A tak první, co mě jako napadá, je taková ta věc, jako ty lampy, jo, ty elektronky, že dejme tomu... Po nějaký době prostě, jo, lampy nejsou na celý život, odcházejí, že jo? Jako struny, no. Takový jako struny na basu, bych řekl. Jak to vydrží třeba lampy, jako? No, to se různí, samozřejmě záleží na tom, jak jsou ty lampy vyhoněný v tom zesilovači, nakolik se používají, nakolik, na jaký výkon ten zesilovač používáte, ale řekněme tak odhadem, jestli si správně pamatuju, tak se třeba doporučuje, že výkonové lampy na plný výkon třeba po 100 hodinách už nefungují. Výkonové jsou ty koncové. Ty koncové, no. Jasně, třeba 100 hodin. Pak, no, třeba 100 hodin plného výkonu. Jasně. Což my vlastně nikdy nepoužíváme. Jasně, že jo? Když se nemenuje Eddie Van Halen, tak nepoužíváme. Který ke konci koncertu už měnil zase. No i v polovině někdy. To potom ani se neví, když tam měl třeba 7. To jsou jako fakt pravdy, tam... že já si pamatuju toho Brian May, jak má ty voxe a měl tam prostě jednu řadu, která byla úplně jako záložní. No, Brian to má zajímavé, teď to rozvádíme trochu, ale Brian tam má 3 voxe, nastavený všechny jinak, vytuněný jinak, a pak za ním jsou ještě vytavený a zatím jsou ještě 3 v záloze, připravený prostě... Jakmile ty první odejdou, který většinou odejdou. Přepojet. Ale zajímavé, že to má prostě tu zálohu jenom jednu, že on ví, že mu to bude stačit, takže on to netaví až úplně takhle. Takže jako je to běžný, že prostě lampový zesilovač v nějaký fázi prostě ty lampy jako odejdou a je potřeba je nějakým způsobem vyměnit. Určitě. Jak teda ty předzesilovací lampy, tak ty koncové lampy. U těch koncových lamp bych... Ono to úplně není nutný u všech zesilovačů, ale zase to stejný pravidlo jako žhavit minutu, bych řekl koupit spárované lampy v každém případě. Jasně. To nic víc většinou nestojí. Protože tam jsou vždycky minimálně 2, že? Někdy 4, někdy 8. Jsou samozřejmě malý aparátky, kde mají třeba jednu lampu. Že? To už je zase jiná třída. Když tam máte jednu, tak to vlastně je jedno, protože tam to nepárujete s ničím. To je takzvaná třída A, která teda není
tak výkonná, ale některý lidi mají rádi ten charakter toho zvuku. To má jiný charakter. Jasně. Jak se tak lampa koncová krmí přímo. To není na toto téma. jasně. Takže ale, když to máte jednu, jak se nepáruje, že jo? Ale jinak se skupují takzvané spárované lampy, takže na to jsou zase prodejci, kteří se tím zabývají. Ano, takže tam může být 4 nebo i 6, v basech třeba i 8 lamp, tak je dobrý všechny, aby byly, měly stejné parametry. Jo. Ale samozřejmě na tohle je dobrý už právě mít ve svém okolí nějakého profíka, nějakého prostě člověka, který... Určitě, protože když ty lampy koupíte spárovaný, tak ty už budou mít třeba jiný charakter a jiný data, než ty, co jste tam původně měli. Takže ten bias se tím pádem musí nastavit jinak. Bias, nějaký záhadný slovo. Ano, bias je takový jako, asi česky bychom to řekli jako předpětí, ale my docela běžně používáme bias. Jo, používá se to. A většinou to vnitřní nastavení právě výkonu těch lamp, bych řekl takhle, abych to zkrátil. Takže v podstatě vás jako já, amatéry, stejně zajímá, že je potřeba nastavit bias, když dáváte nový lampy, což většina z nás neumí, nebo nerozumí, nebo ani nemáme to vybavení, proto je dobrý navštívit někoho, kdo to umí, jakýho profíka, a ten vám nastaví ten bias, aby ty lampy byly prostě, aby ten zesík zase hrál, jak má. Určitě i Krachnikovi, jich tady docela dost, který jsou hodně schopný, třeba Salva je výborný, jestli dělá servis, nevím přesně, ale jako taky, ten je vynikající, třeba můj kolega Rudolf Roždělovský je výborný, dělá to 60, jako, 50 let. Kdokoliv vyrábí zesilovače a je tady plno lidí, který, když tak vám do popisku videa zkusím dát aspoň nějaký seznam a případně, kdo víte, tak určitě napište do komentářů nějaký vaše jakoby lidi, který znáte, protože jsou různý kraje, že jo, po Čechách Čechy jsou veliký a v každém koutu je někdo, tak ať se o nich ví. Přesně tak. A ještě k tomu mě jenom napadá, to jsme si říkali, že když se dají nový lampy, tak ono to chvilku trvá, než vlastně začnou hrát, jak by měli, že jo? No, je to tak, někdy třeba až těch 20 hodin, řekněme, u těch koncových lamp, hlavně než se jako zaběhnou, propálí trochu, tak někdy se třeba musí i potom zase nastavit ten bias. Jo, jestli to posune ten zvuk. Posune ten zvuk, už to není ono, takže zase je to běžná věc, ale pokud se jedná jenom o takovou malou vlastně úpravu, ne opravu, takže to ani není velká zátěž pro toho technika, když se domluvíte s někým, vám to udělá na počkání za pár korun. Jo. To už jako není velká zátěž. Ale je dobrý s tím počítat, že když se dají nový lampy, tak hrát a třeba, nevím, prostě těch 20 hodin, říkáš. A někdy k tomu třeba nedojde, někdy to prostě hraje super pořád, to je zajímavé. Jo, ale víme, že stává, slyšíme se nějakou změnu v tom zvuku, tak jakmile nastane a nelíbí se nám to, tak technikově, no. Jasně, dovadit. Vlastně některé lampy se dají koupit i trošku zaběhlý, za nějakou menší částku navíc, který vám s tímhle problémem trošku pomůže. Jo. To někdy třeba stojí taky za to, no. No a pojďme teďka k takovému jako poslednímu tématu. Mm-hmm. A to jsou vlastně nějaké vyloženě problémy, které můžou nastat. Mm-hmm. A co s tím? Jo. Ano. Tak pojďme zkusit tak jakoby dát dohromady pár nějakých jako častých problémů, které u lampového zesíku jako se můžou dít. Tak samozřejmě krom toho, že nehraje vůbec. Tak což je většinou dobrá věc, protože když nehraje vůbec, tak se dobře dá najít proč. Jo. Když hraje špatně někdy, to je horší. No. To je přesně nejhorší, že občas, jako, tak hele, já si třeba vybavuju, že mě občas jako, dělali to, že jakoby třeba kolísala hlasitost. Jako, jo. A teď jsem nevěděl. Jako, jo. Co tam může? Pak nějaký, když je nějaká třeba blbá elektronka, tak tam je nějaký jako, takový, jako, že to chrčí někde ten zvuk. Prostě, nebo nějaký s tím chrčením vám možná můžu pomoct trošku. Jako, to si můžeme opravit někdy i sami, jo. Ale ty jiný problémy už jsou pak složitější. Tam jako vlastně cokoliv asi vybočuje z toho, když víme, jak ten zesilovač má hrát, a cokoliv z toho vybočuje, že se to chová nějak jinak, divně, něco není prostě tak, jak by mělo být, tak už jako je potřeba prostě něco dělat. No. Určitě. No v první řadě bych doporučil se nepřeceňovat, protože práce na elektronickém zesilovači je dost nebezpečná. My se tam vlastně pohybujeme nějak řádově ve stovkách voltů stejnosměrného napětí. Jo. A i potom odpojení ze sítě vlastně jsou tam velký filtrační kondenzátory, který udrží právě tu voltáž třeba i několik dní. Takže když na ten člověk špatně šáhne, tak ho to může
Minimálně přizabít. Nebo přizabít, nebo i zabít. Takže pozor na to. Pokud teda někdo má nějakou elektronickou znalost a chce se do toho trošku pustit, tak prosím, ale fakt jako... Není to sranda. Dejte si bacha a rozhodně vypínat ze sítě, vypínat power vypínač vždycky a vypnout ze sítě, než se do toho budete vlastně hrabat. No, no jasně, no. To je úplně zásadní věc. A protože u většiny zesilovačů vlastně ho musíte z toho korpusu vyndat, aby se ten BIOS mohl nastavovat. Pokud to teda není kombo, u kom se to někdy dá... Zvenku. Jako zvenku, že tam nějaký dekl, nějaký ty body měřící tam jsou, ale... Prostě už je to jiná třída, takže pozor, nepřecenit se, moje hlavní věc. Život vám nestojí za pár korun. Jasně. Takže vlastně těch problémů u zesilovačů, když nehrajou správně, už by několik. A, jako asi zásadní pravidlo je, odneste to prostě profíkovi. Určitě profíkovi, ale některé věci se dají třeba aspoň provizorně zpravit jakoby doma. Takže řekněme, když nám to chrastí, někdy to všim, někdy to bzučí, někdy to dělá různý zvuky. Ale takový to chrčení v tom, to většinou znamená, že bude třeba nějaká předzesilovací elektronka, už nehraje, tak by měla, ale třeba ještě dobrá na to, aby vám fungovala jako invertor právě před tím koncovým zesilovačem, mm-hmm. kde se ty dvě fáze rozdělují do těch dvou nebo více párů elektronek na zesílení. Takže doporučuji poklepat nevodivým předmětem, například Čínskou hulkou, to používám já, to se mi vždycky Ruda směje strašně, že používám čínskou hulku, ale používám čínskou hulku. Ale na vypnutý zesilovač. Na zapnutý zesilovač. S jednou rukou za zády, abyste si nešáhli na dvě věci, které jsou pod napětím náhodou, protože pak uzavřete obvod a vy jste ten spotřebič a tím nastane většinou konec. Takže ruku jednu za zády, většinou levou, tam to máte srdce, tak to doporučuji, tak abyste měli tu cestu do země, nějakou bezpečnější cestou, kde prostě vám, aby to nešlo přes srdce, takže pravou rukou doporučuji většinu lidí, čínskou hulku dřevěnou a poťukat si na lampy. A až tam uslyšíte ten problém, ona bude trošku reagovat, bude možná víc mikrofonická, možná tam uslyšíte to chrčení, jo, nebo se s ní dá i rukou za tu špičku, opatrně jako zakvedla trošku, ještě najdete, zjistíte, že to... Ale mluvíme o preampový předzesilovací. Preampová malá lampa. Takže malá, ne ty koncový větší. Ne ty koncový, ty malý preampu, když ji najdete a zjistíte, samozřejmě si můžete na internetu vytáhnout schéma nebo nějaký to uložení těch lamp, abyste mohli určit, která je která. Zjistí, že v tom předzesilovači někde, tak vypnout, vypojit ze sítě, opatrně lampu vytáhnout, když se trochu schladí, aby se na ní dalo sáhnout, že jo. Pak si určíte, kde je ten invertor a ty dvě lampy vyměníte. Tu horší dáte do inventoru. Jo, to ona většinou potom... Už zná to schéma, kde... Ano, ale zase je to taková věc, která se dá jako naučit docela jednoduše. Jo. Takže hlavně bezpečně a to někdy právě takový základní problém toho občasného chrčení aspoň na nějakou dobu vyřeší. Jo, že ta invertorová umístění tam... neovlivňuje tak ten zvuk. Přesně tak, jasný. Protože tam to vlastně ten zvuk neovlivňuje. Ona má vlastně jenom rozděluje. Jinou funkci. A když třeba máte zesilovač Brum, je dobrý si vlastně identifikovat, co to vlastně je, ten Brum, že to je Brum, tak samozřejmě to má hodně věcí. Třeba je tam špatná zem, něco se uvolnilo, třeba to máte i v nástrojovém kabelu, takže bych zkontroloval tyhle věci. Když zjistíte, že to je v tom zesilovači, tak u starších aparátů... Nejlepší jako je... zapojit kytaru rovnou do zesilovače a případně ještě zkusit třeba vyměnit kabel, abyste přesně eliminovali, tak. Že to je kabelem. Musíte tam prostě dát ty známý, neznámý, jako abyste věděli, že... Vyměnit kytary, že to není v té kytaře a tak. Když vám to dělá to samý brumění, tak u starších aparátů jsou to dost často právě ty filtrační kondenzátory, které potom vysychají a vlastně mění kapacitu nebo se z nich stávají vlastně odpory. A nebo začnou i ten elektronik někdy i vytýká, tak to je vizuálně vidět, že jsou jako na těch koncích mokrý, anebo že nabopnají, takže hlavně u starších aparátů je to rozběžná věc a to se prostě musí měnit a to bych doporučil technika. No, jasně, no. A tak to už přesně jako dělá to něco, nevím, kde je problém. I s těma špatnýma kondenzátorama vám to bude hrát dobře, ale bude to brumět. Jasně. Třeba, jo, protože tam vlastně jde jenom o tu filtraci toho napětí, tak si člověk říká, no s tím nic není, jenom je to bručí. No, je s tím hodně. Jasně. A časem to může být dost nebezpečný právě na jiný komponenty v tom zesilovači. Hele, napadá mě, občas se může i dít, že dejme tomu, ráno na zkoušce to hrálo dobře a na koncertě
tam je nějaký třeba nějaký problém, že nevím, nějaký pískání nebo něco, tak mi třeba jenom napadá, že taky jako kolikrát nemusí být vůbec problém v tom zesilovači, ale třeba jako v síti, že jo? Jako, že... Je to možný, ačkoliv ty lampový zesilovače mají dost jako... dobrý filtrování vevnitř, už vestavený, takže tam si myslím, že... Že jsou odolnější, než třeba nějaký digitální. Ano, takže já myslím, že tam nějaký to napětí nehraje velkou roli, pokud to není nějaký velký zlom, takže kdybyste tam měli třeba v síti 150 V místo 220, tak to by už asi bylo slyšet, ale jinak nějaké ty výkyvy nejsou nejhorší u těch lampáčů. Já myslím, že to je docela odolný. Jo, a jak je to třeba i s nějakým jako kolísáním napětí? To kolísání není ideální pro nic, jo, tak jasně, to tam slyšet bude, jasně. Takže na to pozor. A potom další věci třeba v dnešní době, co jsou běžný, třeba jsem slyšel problémy od lidí. Hele, mě ten zesilovač, že to mám tady, tak mi to tam nějak vrčí různě, vůbec nevím. Tak se k tomu člověku přijde podívat. On vám ukáže přímo, jak to. Takhle. Tak se k tomu člověku přijde podívat. Říkám, tak mi ukáže, jak hraješ. No přijdu sem. A povím mu kytaru a hraju. No a to je ten problém. Položil ses telefon právě třeba na ten aparát a to je ten způsob, kterým jdeš doma trénovat. To není dobře, jo? Takže takovýhle přístroje prostě lezou do toho pole, takže třeba dát si telefony pryč. Tam je hodně vlastně, může být hodně zdrojů takových tak jako rušivých. Já takhle hodně nemáme rušivý zdroj. Jo, hodně to jsme s Mírou Bělíkem právě řešili, že kolikrát jako ti najednou brumí kytara a vlastně nevíš proč a třeba tam máš nějaký zdroj, vlastně nějaký silný, a to je nějaký elektromagnetický zdroj, že jo? A to může být ve zdi něco, nebo tam je nějaký prostě... Zářivky to může být, no. Ledkový osvětlení, třeba máš při zvukovce máš puštěný zářivky, jasně, a dělá to bordel a při koncertě je to tichý. Co se stalo? No zářivky nám do toho jako rušily. No. Takže jako... Nebo když máš vysílačku, dáš si telefon do kapsy, to samý, máš vysílačku na kytaře. Mě to strašně nehraje dneska. Vyndej si ten telefon, dej ho někam pryč a hraj. No. Takže jako častokrát jako může být problém vlastně ne u vás, ale v tom okolí. Ano. Tak je dobrý tak se jako podívat třeba na nějaké věci, ale někdy to samozřejmě nejde ani lokalizovat, že? Tak prostě někde tam jenom jako to tak jako bývá. No. Někde to tam zůstane, tak prostě hrát víc na hlas, rock and roll, že jo? Jasně, jedem. Jedem na 11. Stejně vám nic jiného nezbyde, že jo? Mm. Tak to máme asi tak nějak jako... Já myslím, tak pro běžného smrtelníka jsme to pokryli docela dobře. Jo. Ještě bych teda dodal, pokud někoho zajímá, jako jak se naučit, jak se starat ten zesilovač líp, tak tady je taková knížka, kterou doporučím, bohužel pouze anglicky. Jmenuje se How to Service Your Tube Amp. Takže How to Use Your Own Tube Amp. Napsal to pan Tom Mitchell, je velice chytrý, má tam hodně věcí. A je to teda bohužel jen anglicky knížka, nevím, jestli se tady prodává vůbec. Ovejch 700-800 bude stát určitě v korunách. Stojí to za to. Je tam všechno. Mimochodem knížka je z roku 89 původně, prodává se dodnes, takže víme, že nějaký velký změny v zesilovačích od té doby jako nejsou, co se týče základní funkce. Takže ten pán tady popíše, jak ty různý komponenty fungují, jak se o ten zesilovač starat, co dělat, co nedělat. A potom tady dokonce máte i tabulky předpětí, biasové tabulky na běžný zesilovače. A co je moc hezký, vám ukážu tady příklad. Třeba tady máme napsáno, když nemáme zvuk, na co se dívat. A máte tady celou takovou... Ty to máš dobře? Jo. Mám to dobře, jo. Máte tady celou tabulku, jak postupovat a jak zjistit, proč vám ten zesilovač nehraje tak, aby měl. To je dobrý. Jo, nehraje mi to. Nehrajeme to. Na co se mám koukat? Mm-hmm. Špatný reprák, špatný spojení, špatný lampy. Prostě špatný všechno, ale má to ten napsaný takovým způsobem, že se to dá dohledat, jo, pokud ten člověk jo, se do toho jako vnoří, jo, tak se to dá. Takže knížka dobrá. No, Tome, já ti děkuju za vyčerpávající to. Tady jsme Na to nebylo moc vyčerpávající. Já ještě to tak prostříhám. Ale hele, určitě, přátelé, lampový zesilovače pořád stojí za to, i když žijeme v době digitálů a toho, tak pořád je to jako radost mít aspoň jednoho nějakého lampáče a tak stejně to z toho všechno vzniklo, tak proč? A myslím si, že jako, jakmile zažijete ten pocit mít za sebou prostě pořádej lampový aparát,
že to jako poznáte, že to jako je fajn, to je zábava. Já nemůžu nesouhlasit. Prostě pro mě, já jsem teda sice jako pedálovej hráč, ale pro mě je ten cíl v životě kytara, kabel, zesilovač. Až tomu dojdu, tak teprve budu správný hráč. Jo, tak ti budu přát, abys k tomu došel bezbolestnou cestou. Určitě. Přátelé, mějte se hezky. Ještě můžu pozvat na třeba tvoje webové stránky messiah-gitarsko. Tak tam můžete podívat, co Tomáš vyrábí a občas jezdíš do Prahy, takže si můžete i domluvit a ty přivezeš třeba nějaký parádní pedály a tak. Samozřejmě i já vás pozvu na kytarazbrojnice.cz, kde najdete všechny odkazy a kontakty na sociální sítě a tak. Takže přátelé, já děkuju tobě, děkujeme vám a lampám zdar. Žhaví. Ať vám to hraje. Ať vám to žhaví. Čau, mějte se. Ahoj.